A jedem. Vy tak skače, doprostřed běžte skakat. Tam to moc skače, no. Já jsem skočil na dupku. Na dupu, no. Ty ještě až tam. Jo. On je srandovně, jak on utíká do kola, víš? Adi, běhej do kola. Běhej do kola. Ne, skákej, běhej. Teď je taky srandovní, víš? Jsi na místě, no jo. A jenom ty nohy, no. My jsme ho na pouti loni, jak jsme byli, víš, tak to blbnul, tak běhal do kola. No já koukám. A Kubí, a hop na dubku. Už skakal na dubku, no, ale to musíš na prostředky skakat. No, zase ne, chytne. Kašel. Ty jo. Ty jsi šikula. Hlavně se nesraste. Dej tam tu. Se aspoň zahřejou. Jo. Nebude zima. A maminka je to v podobě jako na fakultní? Ve Vítkovicích. A to co za oddělení? Neurolka. Vy máte No, dobře, stačí.